Vrznout. Způsobů, jak vytápět vaši domácnost, je mnoho. A my vám dnes nabídneme jeden ekologičtější způsob, ekologičtější variantu. Můžete zkusit vytápět kotlem na pelety. A o této podobě si budeme povídat s panem Briolem. Dobrý den. Dobrý den. Jaké jsou výhody takového kotle na pelety? Takový kotel na pelety je především kotlem automatickým, takže ten kotel sám startuje, sám topí, sám přikládá, sám také uhasíná, no a topí podle toho, kolik ten dům vlastně tepla potřebuje. A co děláme my? Jaké je ovládání pro nás? Zvládne to úplně každý? Vám to ovládá přece pokojový termostat, který většinou máte v místnosti. Pokud chcete něco komfortního, tak můžete mít tablet, chytrý telefon, který se k takovému kotli dá připojit. No a samozřejmě to je ten komfort, který dneska čím dál více lidí vyhledává. Přeci jenom děti taky zvládnou tohle ovládání levou zadní. Když budeme mít nějak kotel nastavený a děti přijdou, budou si chtít hrát nebo pro něco nám zajdou do sklepa, nemůžou tam něco náhodou pomačkat a narušit? Pro děti je to zajímavé, barevné obrázky určitě si na tom hrát mohou, protože to, co je podstatné pro chod kotle, je zakódováno pod heslem, pod pinem, tak jak je známe z mobilních telefonů, takže prohlédnou si to, co je k dispozici a to je všecko. Takže my se vlastně nemusíme ničeho bát. Nemusíme se ničeho bát, přesně jak říkáte. Jak je to drahé pořídit si takový kotel? No, je to jednoduchá otázka, ale složitější odpověď. Drahé a drahé jsou dva různé pojmy. Samozřejmě takový automatický, plně automatický kotel je dražší než obyčejný kotel na kusové dřevo, ale zase levnější než třeba automatické tepelné čerpadlo. Když si budeme vybírat kotel, tak podle jakých kritérií se máme řídit? Každý ty kritéria může vidět trochu jinak. Samozřejmě jedním z nich je cena. Ty kotle nejsou z nejlevnějších, pravda, ale jsou komfortní automatické. Na druhé straně takovým poměrně zásadním kritériem je třída kotle. Dneska ty třídy kotle jsou číslované mezi 3 a 5. Toto konkrétně je kotel té nejvyšší kvalitativní třídy ve třídě 5, která je uznávána nejenom v České republice, ale i v Evropě. Když lidé topí uhlím, tak vím, co je hodně nepříjemné, naskládat to uhlí do sklepa. Jak je to s peletami? Pelety se dodávají v různých baleních a různými způsoby. Jeden z těch nejkomfortnějších vidíme právě v této kotelně a to je doprava pelet cisternou. No a ta cisterna přijede, nafouká silo na celou sezónu a kotel si pak už automaticky podle programu pelety čerpá ze sila a topí zcela bez zásahu lidské ruky. Pro nás úplně bez práce. Jak je to s vynášením popela? To je ještě jednodušší, protože toho popela je velice málo, nejenom díky tomu, že se topí dřevěnými peletami, kde je 1% popela, ale také proto, že ty kotle jsou konstruovány tak, aby toho popela generovali co nejmíň, tak je možné ten popel vynášet do takové připravené nádoby, kde se popel vynáší automaticky z kotle a ta se potom vyprazdňuje 2krát za rok. Pokud takový komfort ten kotel nemá například, tak odstraňování popela je v periodě 1 za 2 měsíce. Co všechno nám kotel na pelety vytopí? Kromě rodinných domů. V podstatě je to univerzální zařízení, univerzální tepelný zdroj, který může vytápět rodinné domy, může vytopit menší zámek, větší zámek, farmu na kuřata. Existují kotle, které se instalují do hotelů, do rekreačních zařízení, do průmyslových, do zemědělských objektů a podobně. Jsou to nejenom rodinné domy, ale i vícebytové domy a takových se objevuje čím dál více dneska. Pane Briole, jsou to praktické informace, které jsme právě teď od vás slyšeli. Za ty moc krát děkujeme. Mějte se hezky a na viděnou. Děkuji. Tak vidíte, výhod, proč topit kotlem na pelety je plno. Nemusíte vynášet popel, nemusíte štípat dříví a to už se vyplatí.